Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze Subnautiky. My málem tady umíráme žízní 13%, už jsme dehydratovaní a budeme muset rychle vytvořit nějakou vodu. S tím jídlem a s tím pitím je to teda větší, no nechci říct zábava, je to zajímavější, no. Máme builder, my už máme postavený builder, že jo, a já si potřebuji postavit, postavil locker. Potřebuji locker postavit, skřínku. Můžeme si udělat sklo. Abych furt nelezl nahoru a dolů. A já mám takový pocit, že jsem si tam postavil. Tyjo, já už ani nevím, co se... Je to 14 dní, co jsem to hrál. Ne, kecám, týden. Týden nebo 14 dní? To je jedno. Ale... fabrikátor... Co stojí fabrikátor? Dva titánium. Tak to jsme docela v klidu. Hele, asi si to už všechno vezmeme. Kompletně. Cestou budeme muset najít ještě nějaký ryby a korály. Ryby a korály a sůl, protože sůl nemáme. Teda jako to jsem teďka tady hledal, ještě než jsme začali, protože jsem si říkal, no tak když najdu sůl, tak jsem v klidu, že jo? Tak můžeme začít nahrávat. Když ji nenajdu, no tak jsem mrtvý a asi to nahraju. A uvidíme. Hele, korál. Tak to tady trošku rozbouráme. Pojď sem, korále. Korále. Tak nějaká písnička. Korále. Pojď sem, rybo. Tak. Musíme. No jo, já vím. Tak. Ještě jednu rybu si vezmeme, co? No počkej, no tak to asi nestihneme dolů úplně. Tak to budeme muset jít nahoru. A hlavně máme jenom 50% zdraví. To by mě zajímalo, kde jsem k tomu přišel. Nebo spíš, kde jsem to ztratil. A hlavně by mě... Jo, tady mám základnu, dobrý. Už jsem se lekl, že nemám základnu. Wow, to by bylo asi hodně zajímavý teda. Tak, další korále. Korále potřebujeme. Potřebujeme ale sůl, nemáme vůbec žádnou sůl. Potřebujeme sůl. Dobře, no, křemík to je fajn, ale no, tady sůl nenajdeme. To je ten problém, že tady sůl nenajdeme. Ale já vím, že mám jenom málo oxigenu, ty počítači. Počítači, řekni mi něco užitečného. Třeba kde je sůl? Počítači, víš, kde je sůl? Počítač ví úplný prd. Dobrý, hele, zalezem si zpátky tady do našeho... tu dva se tam vyleze! Kde se tam... Ne, tady! Wow. No, to víš, že máme locker hotovej. Tak, my máme sůl! Ty bláho, já jsem inteligentní. Občas. Postavíme si druhý locker. Locker B. Můžeme si to postavit? Ne. Dobrý, tak. Třeba takhle. Hej! Tak, proto už jsem myslel, že nemám suroviny. Já jsem si říkal, teď mám přece suroviny. Takhle. Tak, co kam budeme dávat? Hele, tady bych dával takový tyhle organické věci. Musíme si to rozdělit, že musí to tom být pořádek trošku. A sem bych dával takový ty neorganické věci. A pak ještě postavíme jednu skříňku a tam budeme dávat všechny takový ty zajímavé věci. Taky to ostatní. Dobře, ale mezi tím teda potřebuju sůl a korál. Tak. Uděláme vodu? Ne, neuděláme, uděláme bělidlo. Tak. Hmm.
Výborně. Zkusíme ještě udělat lékárničku, no. Na to. Tak, super. Možná můžeme udělat ještě jednu vodu. Co uděláme? Uděláme rovnou ještě jednu vodu. Na tohle. Počkejte, rotten. Oh. A já to můžu taky jíst. Ten creepvine. Oh. Ale je to rotten, takže to můžu zahodit. Takže to můžeme vy to. Ach jo. Dobře. Ale musíme se teda vydat teďka na lov soli. Musíme začít sbírat sůl. A musíme ten creepvine teda, protože potřebujeme lékárničku, to je v equipment, myslím, že tady. Na to potřebujeme zase bělidlo a creepvine, takže opět. No mám, hele, ale mě to furt bere, ta hra. Uvidíme, vyzkoušíme, najdeme sůl. Vyzkoušíme, když tak to zahodíme. Tak, jdeme dál. Ona je noc, sakra. Tohle co se dá jíst? 9 jídlo, minus 4 vody. Proč ne? Budou si se takový asi jako trošku želé. Bude to takový želé, ale budíš. Tak, tady máme creepvine. Tak to zkusíme takhle odsekat. Pár kousků, což je. Jo, vidíte to? My to můžeme jíst teďka. No jo, my to můžeme jíst. Takže tenhle ten asi zahodíme. Rotten. Old. Je starý. Old creepvine. Jak to, že je starý, když jsem ho teďka nasekal? To nějak nepobírám. Ono to tam nebylo při tom free modu, když jsem to hrával. Teď je čerstvej. Dobře. Tak, dobře, to máme. A teď musíme najít nějakou sůl. Ale sůl, vidím sůl. Super. No ale jedna sůl samozřejmě, co? Jedna sůl samozřejmě nestačí. Co je tohle z toho? Seamoth, to máme už. To nějak nepotřebujeme. Sůl je nad zlato. Samozřejmě všichni víme. Jak jsem říkal, zajímalo by mě, jestli pak se ty suroviny obnovují. Jo, tady pozbírám sůl. Tak by mě zajímalo, jestli za třeba hodinu, dvě, za den, za dva, jedno, jestli tam prostě bude zase další sůl. Oh shit. Nebo jestliže to vysbírám a je to vysbíráno, no. To je otázka. Já bych teda asi viděl, že se to vyzbírá, je vyzbíráno, ale kdo ví? Kdo ví, ať napoví. Hele, sůl, super. To je nejhorší, vždycky, když člověk něco hledá, tak to nemůže najít. A když to nehledá, tak je to všude. To je tak se vším. Když jsem hledal křemen, no to je ten křemík, a ten nebyl nikde prostě. Teď ho nehledám, samozřejmě všude. A ryba, sakra. Sůl, je tady sůl? Jo, vím. Au, 3-0, 0. Oh, ty krásu. Jo, dobře. No ty, já nevím, ono asi nemá moc cenu chytat ty ryby takhle do. Teď jsem vzal houbu. Jakoby. Dopředu. Aby si člověk jakože našetřil nějaký jídlo. Tady je pořádná jeskyně, to budeme muset někdy proskoumat tady. To budeme muset proskoumat. A tam je vulkán nějaký. Tam je sopka. Kde, kam to, ne, kde seš, tady seš. Měď, no. To se pak bude hodit třeba.
Zase to bude chtít nějaký stříbro určitě. Zatím teda hledáme furt sůl. Jo, já vím. Zatím hledáme furt sůl. Přijde mi, že ten náš modul se trošku posunul. Možná mi jenom přijde asi, uvidíme. Co ten creepvine? Už je starý? Rotten. On strašně rychle hníje, ten creepvine. To, hele, sůl, super. To je takový docela naprd, že fakt si to člověk nemůže našetřit. A to v tom freeboardu nebylo. To je tady v survival jenom. Co teda pozoruju, protože v tom free modu bylo jedno, jestli jste si ho nasekali a měli jste ho tam celou hru. To opravdu na tom nezáleželo a byl vždycky jako novej. Kolik máme místa? Máme ještě nějaký místo, tam máme dobrý. Tady prostě ho nasekám a za chvilku už je zhnílej, což je... což je teda jako dobrý, že ta hra vám dává jaksi zabrat trošku, že musíte dávat na tyhle věci pozor. Ale zase odseď poceď, hele. To stihneme? Stihneme to. Dobrý, hele, emergency, jsme v pohodě. Ne, vrátíme se teďka zpátky zase a něco tam ukraftíme. Přece jenom jsme byli už pryč dlouho, máme trošku plný inventář. Tady tohle to ještě vytěžíme, titánium. Sůl, no výborně, tyjo. Jsme se ani nepodívali tady do sousedství, hnedka vedle za barákem, tady máme sůl. No, ona se vyskytuje hodně v těle, z těch, tady na těch korálech, kde je spousta těch hub a dalších těch různých rostlin a všeho možného. Tak. Zalezeme si zpátky. Vítejte na palubě, kapitáne, já vám děkuji. Zkusíme teda udělat ten... tu lékárničku. Já jsem zvědavý, jestli to bude nějak mít vliv, že je to zhnilý, ten creepvine. Uvidíme. Evidentně nějak ani ne. Je fakt, že není jako úplně nějak zhnilej. Není úplně zhnilej, ale třeba takový ty fakt zhnilý, ty budou na tom hůř. Těžko říct takhle z hlavy. Ne, musíme udělat nějaký titánium. Dobře, tak máme trošku zásoby soli. Není to moc, je to jenom něco málo. Bude to stačit na nějakou vodu, na nějakou lékárničku, v případě, že ho nouze a tak dále a tak dále. Ale teď to bude chtít jít zase trošku dál a hledat asi nějaký stříbro. Hledat nějaký stříbro. No a uvidíme, co najdeme všechno. Budeme si muset udělat asi ještě další skřínku. Možná to budeme muset celý přeorganizovat zase, ale to je jedno. Uděláme si další skřínku, tady uděláme místo. Kolik potřebujeme na skřínku? Dva titánium, jedno sklo, takže dvakrát titánium. Vytvoříme skřínku. Celý to tady zaskřínkujeme. Tak, tady jsem si chtěl udělat ale prvé to nějakou, hele, uděláme si tady takový odpočívadlo, než to tady celý za to zaskřínkujeme, uvidíme, tak. Tak, uděláme tady takhle odpočívadlo, můžeme si tady sednout a koukat do zdi. dobře, tak, skřínku uděláme tady.
Dáme tady další skříňku. Výborně. Paráda, tam si pak přesuneme nějaký věci. No, teď se budeme asi muset ještě napít, než pojedeme teda. Než pojedeme někam, tak se napijeme. Ten survival bude takový zajímavější, no. Si říkám, že to bude... Wow. My můžeme vařit. Píper. Počkej. Já jsem tu rybu dal sem, že jo? Jasně. To se mi odemkla nová možnost. Zajímavé. Cured food. On je jako naložený v soli. Ty bláho, ta sůl tady je tak důležitá. To je neskutečný. Tam byla úplně k ničemu v tom free modu. No a jak se změnily statistiky u vařenýho? 32 jídlo a 5 pití. Wow, takže to mi nám dá akorát 100. 99, ono to víc nedává. 40 tohle. A jsme napapaný, jsme napitý a můžeme vyrazit. Můžeme vyrazit na lov soli. Hele, sůl. Tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí. Korály potřebujeme taky. Dobře, hele, objevujeme spousta nových věcí, což je parádna. Parádna, co to je? Což je paráda. A to se mi fakt líbí, že stále... Já už jsem totiž právě myslel, jak jsem hrál ten free mode, že ono tam toho zase jako v té hře asi tolik nebude. Jo. A že jsem hold toho prostě tak... Že toho, ono jak je to early access, tak jsem si říkal, o jo, tak ta hra toho zatím v sobě tolik nemá, je to slibný, že jo, zajímavý koncept, všechno, no koncept, no. Je to zajímavý, prostě zase variace na ty survival hry, ale nic moc tady zatím není v tom. No a hle, podívejme se, ono toho má víc do sebe, než se na první pohled zdálo. Ono tam toho je docela dost v té hře, nebo dost, no. Jako představoval bych si klidně víc toho v té hře, ale takhle do začátku si myslím, že asi dobrý. Pojď sem, rybko. Dobře. A pojďme zase nahoru, asi se nadechat vzduchu. A jo, jako zatím fakt pěkný. Kvarc. Budeme potřebovat kvarc, hodně kvarcu, protože to fakt to žere ta stavba, pak ty základny. Fakt to žere všechno. Titánium, kvarc, sklo respektive, žere to i, hele, sůl tam byla, myslím, že jo, je tam. Žere to pak i ta guma, že jo, na ty dveře a tyhle ty věci. Prostě člověk potřebuje tak nějak všechno, takže sbírat je potřeba. Tady nebude nic v té trávě, sůl třeba. Tamhle kvarc. Wow! Hodí nás! Fuj, ty bláho. Dobře. Já ale jsem tak nějak, jo, furt, já se tady motám, já se furt bojím, že ztratím tu svoji základnu, že jaksi nebudu vědět, kde je, že zabloudím. To se klidně může stát, ale to se klidně může stát a vůbec bych se tomu nedivil. Tak, nachytáme nějaký ryby a my si je uložíme, počkej, tohle co chci ještě, to jsem neměl. Nice. A uložíme je do toho, naložíme je v podstatě, že jo. No. Tady je naložíme, můžeme je naložit. Zkusíme... Škoda, že to tady nepíše ty statistiky, jako který to bude mít. Ale ty naložený...
Jediná příchuť je sůl. připomíná jerky, což je sušený hovězí, že jo. Zkusíme tohle. To vím, že to mělo malý statistiky, když jsem to žral normálně. Jo. To je jedna věc. 16. No, ono s tou solí to bude ubírat vodu. To je jasný. To je jasný. S tím se hold musí počítat nějak. Ne, left click. Shift left click. Nechci to žrát teďka. Dobře. Zkusíme ještě tuhle tu rybu. Tuhle tu, tady píšou, že jediná příchuť je sůl, tak to asi nebude dobrý. Ono to bude asi pak jenom 21 a 2, to je dobrý. Shift left click, tak shift left click. Gary fish možná uvaříme pak, nevím, ale uvidíme. Počkej, what the hell? Oni zmizeli ty ryby. Ne, jsou tady dobrý. Ona se objevila přímo přede mnou ta ryba. Wow. OK. Nějaký korály tady zase máme. Houbu. A rozložíme ještě na titánium. A to bude pro dnešek všechno, ale objevili jsme zase spoustu zajímavých věcí. Dozvěděli jsme se něco novýho a jo, příště bychom mohli začít sbírat trošku nějak ty suroviny na stavbu. Máme toho docela dost už. Tady dáme. Tohle to bude skřínka s titániem. Takže mohli bychom začít pomalu stavět nějaký věc. Zase rozšířovat tu základnu. Jo. Postavit. Jako takhle. Ono toho není zas mnoho, co můžete v té základně postavit. Jo. Tady jsou různý koridory a takovéhle věci. Což je hezký, ale nic tam do toho nedáte prostě. Jo. Dáte tady velkou skříňku, malou skříňku, potřebujeme postavit fragmentový analyzátor, ten rozhodně. A pak si tady můžete udělat obrázky a nějaký cedule, lavičku a akvárko. To je všechno. Zatím tady toho prostě opravdu není tolik, aby se vyplatilo postavit nějakou fakt mega základnu. Samozřejmě, jako dá se to, můžete, ale je to k ničemu. Vypadá to pěkně, ale je to k ničemu. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video The Subnautiky a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.